to odpoledne je právě o vás, kteří jste se umístili v paketě nejlepší na sedmice a přijměte toto prosím jako malý nepatrný dík za to, že jste a za to, že zpříjemňujete život na městské části Praha 7. Takže já bych chtěl poděkovat městské části Prahy 7 a času 8 bulet a všem nám, podnikatelům a živnostníkům, kdo usá pevný nervy a hodně sil do toho boje s tím státem a se všem ostatním. Ještě jednou vítěz kategorie kavárny a cukrárny, cukrárna a alchymista. Gratulujeme vítězi kategorii krása a relaxace studiu Poslema. Vítězi v kategorii sport a ty nejlepší na sedmičce. První místo v anketě nejlepší na sedmičce v kategorii pro chovatele. Pan doktor Řetislav Kovář.